Budoucí vize hlavního města Prahy v bytové politice počítá s výstavbou nových bytů a také s rekonstrukcí současného bytového fondu. Praha má v současné době jako magistrát hlavního města Prahy vlastně 7000 bytů, což je pouze 1% bytového fondu. My jsme v podstatě vlastně, řekl bych teďka, poslední dva roky intenzivně pracovali na tom, abychom to změnili, protože ta mantra, aby vlastně divák věděl, tady byla celých 15-20 let o tom, že každý se má o své bydlení postarat sám, že magistrát není realitka a my to teď měníme. Magistrát plánuje během 3 let výstavbu 1100 nových bytů. V rozvoji bytové politiky magistrátu najdou své místo pochopitelně i ti sociálně slabší. My máme velkou radost, že i jako nadace Naše dítě, která se stará o ohrožené děti, takže se podaří zařadit i děti z dětského domova, které by dostaly byty. Historický vnitřní dluh na bytovém fondu hlavního města Prahy je v současné době 300 milionů korun. Ale my, jak jsme nechali založit fond rozvoje dostupného bydlení, tak my v letošním roce, pokud se nám povede všechno vyčerpat, tak máme připravený projekty zhruba za 250 milionů korun. Je navázaná užší spolupráce, pokud budeme řešit nějaké problémy těch konkrétních lidí, tak je samozřejmě pak jednodušší se obrátit na konkrétní osoby tady na magistrátu. Do budoucna počítá magistrát hlavního města Prahy s dalším rozvojem bytové politiky, takže od roku 2021 do roku 2024 počítá s výstavbou až 25 000 nových bytů. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.